Jsme v Brně na Ampéru, všichni se tady zabývají elektřinou, ale máme tady něco, co je naprosto unikátní. Představuji pana Plísku, jednatele firmy, která představuje první vodíkovou stavebnici. Můžete nám říct, o čem to je? Děkuji. Snažili jsme se jako firma Sonehans vytvořit komplexní systém stavebnice pro ukázku výroby vodíkového elektrolyzéru, který momentálně, řekněme, na našem trhu naprosto chybí. Chtěli bychom tady tento systém aplikovat do školství a všem firmám tak, aby si mohli vyzkoušet jednak, jak ten samotný elektrolyzér vypadá, funguje, mohli si ho ošahat, po případě si na něm tvořit určité laboratorní výsledky a najít systém, jakým způsobem aplikovat vyrobený vodík dál do té technologie, která by nám mohla pomoct. Tady máme určité, řekněme, nástřely, po případě ukázky, kde všude, v jakém oboru by se toto dalo použít. Přesně, máme tady sluneční kolektory, fotovoltaické panely. Přes den nespotřebovanou energii dokážeme teda ukládat do toho vodíku. Ano. Kolik dokážeme vyrobit toho vodíku? Tak tady tento elektrolyzér dokáže vyrobit za těch 24 hodin řádově 1 kg vodíku, ale když se budeme bavit spojením s fotovoltaickou elektrárnou a víme, že sluníčko svítí, řekněme, toho půl dne, tak je to průměrně asi půl kila jakoby vodíku, což znamená ekvivalent asi 15 kWh energie. To není zase tak úplně málo. Představuju si, že si někdo koupí auto na vodík, čas od času s ním vyrazí někam ven. Bude mu to stačit? Tak na těch 100 km určitě. Na 100 km, tak to je za mě velmi slušná cena. Ten vodík trošičku začal upadat. Myslím si, že naše vláda proto neudělala dost, ať už teda současná nebo předchozí. Jak to vnímáte vy? Jak vnímáte podporu vlády v vodíkové energetice? No, já bych to řekl teďka ze strany jakoby toho vynálezce, bych to řekl takhle, že určitě já a ještě více, řekněme, kolegů nebo vynálezců tady v České republice je, kteří se snaží nějakým způsobem vymyslet nějaký systém na výrobu vodíku. Dneska tady byl taky klučina, který mi ukazoval, že se snažil, ale nějak moc mu to nešlo. Problém je v tom, jakoby ta pomoc. Prostě my jako vynálezci máme nápady, chceme něco udělat, jenže problém vždycky je, pokud nemáte, řekněme, hodně titulů a všeho možného, tak prostě vy to neprosadíte dál. A takže... Že vám úřady hází klacky pod nohy? Ne, to ani ne, ale prostě zaprvé potřebujete kapitál. To znamená, potřebujete někoho, když teda ten vynálezce nemá nic, ani tu firmu, která by nějakým způsobem dotovala, což moje firma de facto dotovala vlastně veškerý ten výzkum. Musíte mít prostě někoho mecenáše, měly být na to, řekněme, nějaké podpory, že dneska podpora je problém, žádali jsme o to tak samostatně a dopadlo to, nebudu to komentovat špatně, tak jsme to museli dotovat ten výzkum sami. Možná, že díky tomu nás to tlačilo, že musíme něco vytvořit, protože ty peníze byly naše, to znamená, že tam byl prostě ta odpovědnost našich peněz v rámci budoucího nějakého modelu, takže tam ta odpovědnost byla. Dokázalo se nám, řekněme, za 14 roků vytvořit systém až do této podoby v rámci zkoušek, že takhle je to funkční systém, ale hodně různých vynálezců, které znám, skončili, řekněme, jenom na tom papíru a oni nedokázali prostě vytvořit ten zbytek, protože ten kapitál prostě neměli. Tak vy jste to dokázal přetavit už v hotový dílo. Zeptám se ještě, jsou třeba země, kde jsou podle vás s tím vodíkem dál? Napadá vás něco? Jsme ve srovnání. No tak určitě Česká republika, protože to je jediný vysokonapěťový elektrolyzér. Jinak jako komunikuju samozřejmě s jinýma firmami, které používají jiné systémy. Ono to ve finále asi tak jakoby tak stejně. Jako ty elektrolyzéry, byl velký boom, ty membranové elektrolyzéry. Všichni říkali, jak všecko umí, neumí a tak dále, že vlastně nikdo nic nepředstavil. Jo? Jakoby česká firma, očekával jsem minulý rok, že někdo něco představí. Nic jsem neviděl a tak jsem už jen kvůli tomu jakoby z principu říkal, musíme jít na ten Ampér, musíme ukázat, jakoby, co máme my. Takže ano, jako vaši otázku, jako něco máme i jakoby evropský je, tady ten je trošku výjimečný v rámci jakoby provozního napětí, vyšších energetických jakoby efektivit. Jinak ano, všichni se snažíme nějakým způsobem prosadit. Nikdo není nejlepší, nikdo není nejhorší. Každý asi napadne vodík z hlediska bezpečnosti. Můžete říct, jak třeba patentovou ochranu tam máte, jak to máte vymyšlený, aby ten přístroj byl bezpečný? Tak na to samozřejmě jsou určité samozřejmě externí systémy řídící, které vlastně musí splňovat všechny certifikace v rámci, řekněme, hlídání pracovního prostoru. To znamená, že když dojde vlastně k úniku, řekněme, tady přes vržené spoje, tak musí dojít jakoby k automatickému odpojení. Samozřejmě máme tady další bezpečnostní prvky, jakoby intenzivní větrání, máme tady různé další čidla, snímače, které to hlídají.
Potom v případě, kdyby se stalo něco vevnitř tom generátoru, tak generátor je opatřený vlastně samostatnými vlastně pojistnými prvky, které v případě, že dojde k nějakému vnitřnímu poškození, aby nedošlo, řekněme, roztržení, třeba tlakovému explozi, asi ne, ale tlaku, tak tyto prvky zareagují a k tomu jsou externí čidla, kde vlastně jako PLC moduly automaticky to zareagují. Takže teoreticky ten systém je bezpečný, ale musí mít samozřejmě veškeré povinné prvky, které udáváme jakoby součástí jakoby toho generátoru. Na koho se snažíte cílit? Kdo je vaším potenciálním zákazníkem? Tak určitě všichni, jako, jo, ale musíme, určitě, ano, děkuju. Takhle, ta stavebnice, primárně školy, školství, ukázka, umíme, můžeme vyrobit a hlavně ti kluci, prostě holky, ať ví, co to znamená vodík, že to vlastně není jenom H2. I když někdo říká, že to je H2SO4, ale to je problém jako asi někoho jiného, to se stává. Kyselina sírová, to jsem asi nebudem. To trefil dobře. Nebudem tahat. Ano, jako hodně lidí o tom málo ví a v tom školství musíte začít na tom začátku ukázat, protože všichni mají strach, řeknou vodík, výbuch, hoříme a tak dále, protože ty různé zprávy jsou. Když člověk si uvědomí, že jak máme ty fotovoltaiky, ty taky hoří, teď oni si říkají, že další věc taková podobná, jako jo, budeme zase hořet a vybuchovat. Takže ne, tento systém má určité svoje nebezpečí, ale pokud se bude provozovat tak, jak je napsáno a dáno v rámci provozních manuálů, tak všechno je bezpečné. Ale je to v podstatě, když to vezmeme do detailu, je to nejčistší palivo, když se na to podíváme. No, nemusíme ho akumulovat, nemusíme vyrábět žádné baterie. Určitě spíš ten vodík jako je jediné palivo, které si vyrobíte, jak se říká, relativně na místě, bez externích potrubí. Stačí vám relativně jakoby obnovitelný zdroj, znamená fotovoltaická elektrárna, větrná elektrárna nebo ORC, geotermální systém, v případě jiné jako systémy, kde máte vlastně jakoby elektřinu a vodíkem vlastně ukládáte tu energii vlastně do tlakových nádob nebo nízkotlakých nádob, jakoby separačních, absorpčních, kde vlastně nevyužíváte de facto ani skoro žádný tlak, takže vlastně jdete vlastně pod limity v rámci, jakoby neřekl bych státních zkoušek, ale jakoby ta bezpečnost, jakoby ta norma, jakoby se na to dívají jinak, jakoby netlakové zařízení. A tímto vlastně směříme, aby jsme zminimalizovali vlastně ty náročnosti na vysoké tlaky, aby to bylo bezpečné. To je jeden z vlastně z prvků snížit pracovní tlak tak a i v skladu, aby tento systém byl bezpečný. Takže slyšeli jsme, že vodík rozhodně v České republice nekončí, vodík jede dál, měla by se tím zabývat asi i vláda a je to energetický zdroj, na kterém jsme rozhodně neměli lámat hůl. Já vám děkuji za rozhovor. Děkuji.